Ahoj, já jsem Nightz, to na dalšího videa z mého kanálu. No a dneska tady máme další a konečně už nějaký zajímavější díl z Galactic Craftu, dámy a pánové. Minule jsem vám to slíbil, dneska už bude konečně díl, kde si uděláme první věci z tohoto módu. Každopádně, původně jsem chtěl stát v mém domě, ukázat vám, jak jsem to strašně moc udělal, ale našel jsem kurevsky dlouhou kejvku a tak jsem si řekl, ty vole, já vám prostě musím ukázat to kopání. Fakt, vidíte, tady to končí. Já jsem branchminoval a tady to teprve končí a teďka vám ukážu, kam až to vede. Takže pojďme si všechno vytěžit, já to radši budu těžit tím kamenem, protože si chci šetřit tady ten železný nádliš, tak kdyby tam byl někde. Našel jsem poprvé svůj nikl, který jsem zjistil, že se nám taky bude velmi hodin. Mám pocit, že je využívaný k... Jo, přesně tak, je využívaný k assembly machine, k těm suitkám, které budeme potřebovat, až poletíme na planety. Takže nikl je určitě důležitá věc. No a fakt ta jeskyně je úplně obrovská, masivní. Fakt říkal jsem si, to ani není možný, jak je to velký. Takže vám to všechno ukážu. Tady máme nějaký kopr, to je fakt hodně, to je dle mě nejčastější ruda v této modu, takže o to není strach. Každopádně tady vidíte, tady máme nějaké alumínia. Ano, to je aluminium. Pak jsem tam viděl ještě nějaký... už nevím, jak se jmenuje. Každopádně aluminium se tam také bude velmi hodit, a to hlavně na... Nejenom, že ten coal kompresor, na který už mám, teda ne na coal generator, ale také na kompresor a na fabricator, na circuit fabricator, tam se nám taky bude hodit. Takže všechno už máme, můžeme si dneska začít dělat už kompresor a i circuit fabricator a samozřejmě začneme tím coal generatorem. Zkrátka generátor energie, který se nám bude hodit, že jo, pro pohon úplně všeho, co v této módu máme. Tak, další kopr, ok, pojďme, jak vidíte, už mám 8 aluminia, 2 nikly a 9 kopru a to jsem teprve na začátku konce té jeskyně. Začátek konce, to je taky takový dobrý oslovení. A ukážu vám teda, co všechno tady je, fakt se na to těším, viděl jsem to po cestě hodně, ale řekl jsem si, že to vytěžíme spolu. Tak, tady máme nějaký koul, to je klasika, koulíka je, není nikdy dost, jak se říká, jak by řekl můj oblíbený nargon, uhlí není nikdy dost a já musím jedině souhlasit, je to pravda, protože uhlí se vám hodí vždycky, jo, to určitě bez pochyb, tak, tady iron, vidíte, ty vole, to je mazec, tady ty kejvky, tohle mě fakt není vanila, to fakt je jako upravený, protože takhle obrovský kejvy, to v normálním Minecraftu není fakt, dle mě. A to se mi fakt líbí docela, no. Tak ještě tam něco je, není. Tady to jsou meteoroidový ty asteroid rock, což taky je velmi zajímavé, jsem ještě našel teďka poprvé. Takže asi nejlepší jako lokace... Já to fakt píčuju, kámo. Já to fakt seru, kámo, tady... No dobře, tam teďka nepůjdu. Já si to tady neuložím, já se tady takhle zastavím, vím, že mám jít semka, ale já tam nepůjdu teďka, já to tady takhle nechám. Tady vidíte tin, tady je tin core, aluminium další, je tady toho fakt hodně, no. Toto je tin, že? Ano, přesně tak, to je tin ore a tam to je aluminium, takže už to rozeznávám, aspoň trošku ty barvičky tady. Tak konečně máme nějaký tin další, ten se nám taky bude hodit, tady máme aluminium rovnou, pojď ke mně, tyjo. No jo, tyjo. OK, takže dneska dáme panuje coal generator a circuit fabricator, to budou taky dvě věci, co se dneska vycraftíme. Tak tady máme ty nikly, ano, to je kobalt, bacha, takže oni tady jsou ještě tady ty přídavné kobalty. Nikl a kobalt, ty nejsou v normálním Galactic Craftu, ty jsou přídavné v tom Spacecraftu, nebo jak se jmenuje ten mod, teďka úplně nevím. Zkrátka je to přídavný mod, který vám právě přidává i tady ty suitky, jak jsem vám ukazoval, tady tohleto, tak tohleto není základní Galactic Craft, jo, to je všechno přídavné mody. Proč jsem si je přidal? No hlavně protože, jak jsem vám už ukazoval minule, můžete sakra lítat úplně kam chcete a hlavně můžete lítat i do ostatních soustav. Prostě Proxima Centauri, tam se si fakt vydat. A vidíte tu mapu prostě? To je úplně mazec, jako. Chtěl bych teďka dobít Mars, když tak pak se podívat na Venuši a ostatní planety a pak poletím automaticky do Centauri, Proxima Centauri k té hvězdě, protože nejenom, že jsem v realitě, ale to jméno je jako pěkný už tak, samo o sobě, ale zároveň myslím si, že viděl jsem, ty vogo, že tam v té soustavě snad je i obyvatelná planeta, nebo dýchatelná atmosféra tam je, koukejte, ne, tak to není v Proxima Centauri, to je v... Lazarus, u tady toho červeného dorfa. Tak tady vidíte Fronos, je to planeta
A gravitace tam je nulová gravitace, cože? 24 hodin, vidíte, je to úplně stejně jak Země. Ten prč je úplně nádherných 30 stupňů. A vidíte, žádná neznámá radiace. Je tam dýchatelná atmosféra a není tam korozivní zvuk. Cože? Tady je napsaný, že žádná atmosféra, ale já nevím. Je tam dýchatelná atmosféra, ale vlastně tam není žádná atmosféra, to již tak. Mě někdo můžete vysvětlit do komentu, protože já to vůbec nechápu. Ale jako vypadá to i jako Země, vypadá, že tam je voda, tak jo, tady tudy jsem přišel, co? Takže zkusíme jít tudy. Jo, vidíte tady alumínia. Dobrý, já jdu dom a plus tady za kamerou. Tady toto je nadlouho, já jdu dom. Půjdeme domů, takže aspoň jsem tady ukázal, já ale končím, tady to fakt. To je na hodinu, to je třeba na hodinu práce fakt, takže to půjdu rovnou teďka dom. A jak vidíte, fakt tady další cesty, to je úplně obrovský, jako jo. Je to obrovský komplex a nevím, jestli se vůbec dostanu dom. Wow. A vidíte tam další cesta někam. Jo, to je... Jsem si říkal, že budeme mít strašný problém s tím, jo, s tím aluminiem, najít to všechno. A teďka si říkám, ne. Není tomu tak. Ty vole, jdu správně. Ale jo, asi jdu. Mám už nám jídlo, jo, takže budu... Možná nejdu správně. A najím se maso. Jo, teďka, když tak zavřete oči, pokud jste víc, jak to říká, citlivější tady toho typu, že nemáte rádi, když někdo jí zkažené maso, jo. Já se tady uzavřu, aby mě to tady nemáto, jo. Já se tady uzavřu a abych pak nebyl třeba zmatený, že jsem tady, co asi. Možná tu, jo, to je denní světlo, dobré. Takže tady vidíte, už jsem začal branch mine, jo, právě s tady branch miningem. A jako abyste si neřekli, už je nějaký, kolikátej ty, jo, 27. den, jo, takže ono, já tady hodně hraju, jo, ty díly vychází tak za sebou, protože jsou přetočené, jo. V moment, kdy točím tady to video, tak teprve vyšel první díl, jo. Takže jako fakt, přetáčím to fakt dopředu, ty videa, abyste si nemysleli to. Takže, moment, kdy to točím dneska, tak teprve jsem vydal první díl a je to den potom, co vyšel, no. Takže fakt to, no. Tak. Jo, to já jsem to neukázal, já jsem píče úplná. Tady toto je můj dům, dámy a pánové. Tady toto je můj dům. Udělal jsem si jen kostru, nechtěl jsem to celý dělat za kamerou a chtěl jsem ukázat něco málo. Takže budete mít takhle 4 patra, hlavní 3. No a tady tato ta představba, to je jen pro efekt. Plánuju tam třeba mít takhle enchanty tably nebo tak něco, nějaký maličkosti. A celý to ještě bude vysklený samozřejmě, bude takový mrakodrap. No ale... To hlavní bude v té hoře vevnitř, to je takový předvstup, když bych to tak řekl, bude to mít několik pater, toto se oddělá ten žebrík, to se nebojte. Každopádně ukážu vám moji začátečnickou kraftírnu, tady vidíte, jo, já se vyspím. O, to je pěkný ten východ slunce docela. Tady toto je moje taková začátečnická kraftírna, udělal jsem si to takhle pěkně skleněnou, protože miluji Nargona, on to tak měl taky ve svých lespej, tak proč sakra ne. No a takhle teda vypadá má kraftírna. Půjdeme si vypít to aluminium. Pane bože, 12 aluminie, já jsem tak šťastný. OK. Takže můžeme se, jo, tady jsem si udělal čestu Galacticraft, to jsou rudy z Galacticraftu, které můžete mít. Nějaký tin. A zbytek si snad můžu hodit semhle. Takže dámy a pánové, jste ready? Jdeme na to. Půjdeme si už vycraftit něco z tady toho módu konečně. Tak v 50. dílu tady té série, co? Už bylo na čase docela. Tak mám tady nějaký jídlo? Nemám tady jídlo. Skučím si teda za slepičkama. Já jsem to taky neukázal asi, co? Nebo jo? No mám už slepice, nevím, jestli jsem to taky ukázal, protože už fakt mám trošku bordel. Já nevím, já asi jednu zabiju, ale zbytek asi nechám být, protože nechci tady omylem vyvraždit, jo? Tady už jsou jen 3 pipky, takže já je nechám takhle. Upeču si to jedno maso, to mi stačí. A pak si ještě to, no. Jak vidíte, už jsem tady trošku zarovnal i za kamerou, takže už to tady trošku vypadá fakt takovej plácek, kde budu testovat. Cítím, že bude zarovnaný až tam dozadu, jo. Ale to je tak provizorně zatím. Jo, tak budu potřebovat víc pecí, no, časem pak taky. Tak, toto je Iron, takže ten sedím sem. Takže Galacticraft. Dámy a pánové, první věc, co si sestrojíme, bude Coal Generator, což bude věc, která nám bude generovat vlastně energii pro cokoliv, co budeme dělat. Takže potřebujeme 3 kopry, pec, klasická pec a takhle 4 irony, to máme, a aluminium, to je vlna, a pod to aluminium. OK, takže vezmeme si aluminium, mám dostatek, tady mám další, že? Vezmeme si 3 kopry, 1, 2, 3,
Vezmeme si irony, kde mám iron tady? Já mám ho tak málo? 4. Počkej, já tady mám někde plno ironu, vole. Cože? No počkej, to se... Počkej, to se mi fakt nelíbí, ale... Jo, jasně, že mám plnou prdel ironu, já si říkám. No, a ještě vlnu, co? A ještě vlastně pec, takhle pec tady mám. A ještě vlnu. Počkej, proč tu pec nevyužívám, kámo? Proč tady nevyužiju tu pec, jako mě tady sotva něco pálím? Tak a ještě vlnu, kolik jí bylo? Dle mě jí bylo 6. Tak, ukaž to. Coal generator. Takže to bychom měli mít. Aluminium wire se dělá. Jo. Máme aluminium wires. Teďka. Takhle. Takhle. A to je aluminium. Já nemám iron. Já jsem debil fakt, jo. Počkej, takže... Aluminium. Iron. Pec a kopr. Máme coal generator, baby. Ok, coal power, máme nějaký achievement. Craft a coal generator. Takže tady to bude taková strojnická část, takže já sem rovnou hodím ten generál. Já ho mám napojený blbě. Já ho potřebuji dát jinak. Já ho potřebuji dát tak, aby ten vývod byl přesně tak, přesně tak. Takže máme coal generator. Semka hodíme vlastně uhlí a začne nám to generovat nějaký to teplo. Takže počkejte. Tady bych měl. Já vidíte, mám tady plnou prdel uhlí, takže o uhlí fakt teďka není vůbec starost. Tak. Už nám to generuje heat pěkně. Tak. A dál budeme tady potřebovat ten... jak se to jmenuje? Tak počkej, kompresor si můžeme už udělat. Kompresor. Basic woofer, nemáme silikon. Nemáme silikon, takže kompresor si zatím neuděláme. Každopádně si uděláme fabricator. Fabricator. Takže, já nemám redstone, no. Tak to je taky pěkný, já nemám redstone na Sedgwood Fabricator. Takže poslední věc, co potřebujeme, je redstoneová tyčka, no. Takže bohužel, Fabricator se ještě dneska neum... Já to ne, já půjdu zpátky u těch dolů a natěžím ho, ještě to dneska uděláme, a to pak streamu tady. A uděláme to ještě dneska, lidi, to se nebojte. Já to nebudu už takhle protahovat dál, to se fakt to. A ukážek tady to fakčí. Jo, už mi to vygenerovalo 120 gigajoulů, já fakt nemám všechno, co to je za jednotku tady to. Já nedávám pozor ve fyzice, protože mě to absolutně nezajímá, takže se omlouvám. No, počkejte, aluminium máme, ty jo, tak vidíte, máme 15 aluminia, to nám stačí. Tady máme aluminium wires, tak vypečeme si tin a vypečeme si kobalt. Kobalt, tady se nám vypeče iron. A ok, tady mám ještě nikl. Takže počkejte, tady máme tin, iron. Já ten iron hodím semka dolů, ať to je takový víc to. Ať to je oddělený. Takže tin, iron, copper, aluminium. Jo, nikl. Tak a tady mám aluminium wire. Tak, super. Takže to jsme měli, dámy a pane. Máme úplně první náš zdroj energie. To je první krůček pro člověka, ale velký skok pro lidstvo, protože to je fakt... První věc tady toho módu, no, co budeme potřebovat, co se nám bude hodit. Teďka vám teda vysvětlím, jak to bude fungovat. My, abychom si udělali raketu, to je dlouhý proces. Tier 1 raketa. Budeme potřebovat nose cone, což se vykraftí z těch heavy duty plate, které udělám v kompresoru. Kompresor jsem vám ukazoval, jak se dělá. Jo, ačkej, kompresor. Jo. V kompresoru si to budeme muset přeto, ty heavy duty platey. Tady máme heavy duty plates, to je všechno z toho. Oxygen vent taky, compressed tin, compressed steel, jo. Takže teďka na raketu budeme potřebovat kompresor. Na kompresor budeme potřebovat... To je nějaký jiný typ kompresoru asi. No momentálně asi budeme potřebovat tady ten klasický. Aluminia, to máme všechno, ale potřebujeme basic woofer. A basic woofer si uděláme v circuit fabricator. Takže si budeme muset udělat circuit fabricator. No a ten si uděláme právě pomocí té redstoneové tyče. Takže to je poslední věc, kterou potřebujeme, a pak ještě ty rousilikony, které nevím, jak se dělají. No a
jsme, jak se říká, ready to go, jo, jsme ready to go to space. Za kamerou jsem si zkoušel let do vesmíru, samozřejmě v kreativním, ve zkušebním světě, a můžu vám říct s dobrou zprávu, nepotřebujeme ještě tu suitku velkou, tady tyhle ty obleky, k tomu, aby jsme letěli do vesmíru. Samozřejmě na planety a i na měsíc pravděpodobně to potřebujeme, možná vlastně ani na měsíc taky ne, protože tam taky není, že otlak. Takže na měsíc ale ne. Ale když si budu chtít udělat vesmírnou stanici nad planetou Zemi, tak mi bohatě stačí ty základní věci jako oxygen generator, tam taky ukážu, jo. Tady máme oxygen tanky, to si pak všechno uděláme. Masku, sklo, úplně easy. Oxygen gear, to máme fluid pipy a tady tohleto, to je taky úplně lehký vykraftit. Pak oxygen concentrator, to bude něco jako taková dýchací, prostě to. Dýchací koncentrátor takový, já nevím, jak to říct. A pak ještě potřebujeme sound, nevím, je to ono? Jo, frekvenci modul, což nám bude snímat ten zvuk ve vesmíru. Takže to taky vidím, že to není vůbec nic těžkého na vycraftění. Takže, máme nikl. A teďka se teda půjdu znovu podívat do té kejvky, bych tak viděl. Střihnu to tady a zkusím vám pak dát vědět, jestli jsem našel teda nějaký dobroty. A zkusíme teda najít ten restaurant, ať už dneska můžeme pokračovat. Tak jo, dámy a pane, už jsem zpátky, no a můžeme se rovnou vrhnout na Circuit Fabricator. Byl jsem opět těžit dvě skýny, jak vidíte, našel jsem nějaký redstone, našel jsem hromadu železa a dalších pár aluminium a zdaleka jsem neprotěžil celou jeskyni. Byl jsem určitě vracet, každopádně fakt už mě to začíná štvát tady ta hra. Vemte si, já jsem tady hodinu hledal redstone, jakmile jsem ho našel, doslova mě dozad zabil zombík, protože jsem byl na jeden hit a v moment, kdy jsem začal těžit redstone, tak mě zabil zombík, takže to mi taky tam naštvalo docela. Každopádně už to máme a můžeme si jít pokraftit teda Circuit Fabricator. Já už tady mám připravený redstone, byl jsem se teď ještě natěžit rychle nějaké dřevo, takže si uděláme rychle torčku. Dále tam jsou wiry, fan, teda furnejska, batny, dvě aluminie. Takže aluminie bychom měli mít dvě určitě. Dva wiry, dva nebo jeden? Dva, ok. A ještě button, tak si přepečeme. A je to správně? Dva batny, páka, takže to nám akorát vyjde přesně, no. To nám, ne, nevyjde. Já potřebuji na páku dvě, že? Takže ještě jeden, ok. Takže tak, pojď. Páku máme. Tak, pojď. Už se na to těším, tak, dobrý. Uděláme si batny, uděláme si páku, jak to tady je, furnejska doprostřed ještě bude jedna, mám tady nějakou furnejsku, nemám, musím si vycraftit. Tak, furnejska hotová a pojďme na to, já si to zase nepamatuju, furnejs, jo, dobře, fotografická paměť, musím rychle, víte jak, tak takhle, ne takhle. Pak byla takhle, batny a takhle, jo, Circuit Fabricator, tak ok, máme Circuit Fabricator, dámy a pánové, takže potřebuje to 400 gigajoulů, já nevím, co to za jednotku, každopádně už ho můžeme spustit, já si ho připojím tak, abych tady mohl navázat energii, já jsem přemýšlel, že bych to udělal, aby tady mohlo být víc těch strů, tak bych ho dal takhle a tu energii bych navázal těma vajrama a navedl bych ji takhle, jo, a tady pak půjde ještě něco třeba, takže to bychom měli, o, už se to pěkně nabíjí, ok, dobře, už se to nabíjí, aha, takže on to v sobě možná mělo nějaký heat asi, dobře, takže potřebujeme ještě tady ten dash, ok, diamant potřebujeme do toho pak, dobře, tak, battery slot, place battery source or connect power source. Jo, tak to máme, ale že jo. Takže, to bychom měli. A co si tam zatím můžeme hodit? No, můžeme si tam hodit ten redstone. Hodíme si tam nějaký redstone do toho. Jo. Tady potřebujeme, co to je. Dash. Powder. Já nevím, co to je právě je. Musím se podívat teda na internet. Jo, tady bude progres a bude nám to vyrábět wafry. Jak se to jmenuje? Wafr? Jo, je to wafr.
Takže Advanced a Basic Warfare. Jo, Raw Silicon. Ten nevím, kde seženeme, takže ten pak budeme muset vytěžit. Diamant, Redstone a Redstone točku. OK, takže Redstone točky se ještě vykraftíme. Redstone torčky si ještě vykraftíme, ano. Tak, ukáž. Okay, to jsme taky měli už připravené. OK. A... Tak, možná... On to není úplně full, tak já bych tam... Já, a ona takhle... Ona, bacha, ona ta energie klesá, tak počkej. A, ona ta energie klesá, no. Takže já to budu muset asi vypojit teďka. A když tak bych to pak to, no, že ono bude asi lepší, když to tam butnu přímo, až budu něco potřebovat vypít, víte. Já už nemám ty, mám tady dvě, akorát to vyjde. Tak, máme to zapojené, vypadá to trošku hnusně, ale stačí, dám to, bude muset. Takže ono už to klesá, jo, dobře. To nevadí, to pak ještě když tak dobijeme, máme uhlí hodně. Takže počkejte, že potřebujeme ten deš a, ne, raw silicon, takhle on to bude jak nějaký prášek. A diamant, takže diamant bych do příště sehnal, ale bojím se, co ten silikon, no, kde ho sebereme. Budeme muset někde natěžit pak. Dobře, dámy a pane, takže toto byl takový začátek tady této, já přemýšlím, že to udělá jinak, jo. Já to zavedu pod zemí. Jo, ať to bude hrozně hnusně to zapojení. Já to udělám ještě jinak, já to provedu to jinak, já si to vezmu tady, děkuju. Tak, dej mi to. A uděláme to pod zemí, ať budeme trošku šetřit vlastně tím, že jo. Tak, ukáž. No, to si jen přepojíme rychle, no. Ty vole, to je taky blbost tohle, co? Nemám žádný pečnej stone, fakt ne, dobře. Tak, děkuji moc. Tak. OK, hodíme to pod zem. A podvedeme to takhle. Dobrý. A pak bychom to tady takhle hodili a tady takhle bude ten kompresor ještě. Takže tady ten circuit fabricator a kompresor budou základní dvě věci, které budeme potřebovat. Kompresor si ještě nemůžu dle mě udělat, ne? Počkej, kompresor? No můžu, ne, já potřebuji první basic woofer, že jo, na to. Ale jakmile ho budeme mít, tak si budeme moct udělat kompresor a ten nám zase bude k tomu, že budeme vlastně dělat kompres, vlastně tady tyhle ty různé kompresnuté věci. A z těch, dámy a pánové, už mám pocit, že si můžeme vyrobit první raketu. Jak vidíte, tady většina z toho je prostě z... Jo, vidíte, kompres, bronz, aluminium, steel. Jo? Takže to fakt už jsme hodně blízko, dámy a pánové. Takže asi tak, dámy a pánové, už bych tady dneska utnul. Takže já moc děkuju, že jste sledovali. S vámi byl Nightset a uvidíme se zase příště. Takže zatím ahoj.